V Evropském parlamentu chci reprezentovat tu většinu našeho národa, pro kterou je naše zapojení do sjednocující se Evropy naprosto samozřejmá věc a skvělá šance. Chci se v této volební kampani střetnout s nápady Václava Klause a jeho přátel z ODS, kteří nás v Evropě tlačí do naprosté izolace. Chci se také střetnout s nápady evropské levice a v našem kontextu s nápady ČSSD a nemluvě o komunistech, kteří přicházejí se starými levicovými experimenty, které nám více uškodí, spíše než aby nám pomohly ze současné krize. Rozumná, středopravicová, věcná, aktivní, konstruktivní politika, to bude naše parketa v Evropském parlamentu. Patřím k polistopadové generaci, která už naplno využila všech šancí, které jí nově nabitá svoboda, evropská otevřenost přinesly. Moje generace ví, že je nesmysl, že bychom se v Evropě nějak rozpouštěli. Moje generace ví, že se nemusí v Evropě bát. Moje generace ví, že si může sebevědomě říct o svůj úspěch. Moje generace ví, že může v Evropě hrát první housle. Zkrátka a jednoduše, my víme, jak naši zemi v Evropě prosadit.